0,25krát lepší ta kvalita. Chápete, že prostě ta kvalita se s tou cenou zvyšuje, ale potom se už většinou zvyšuje ta cena a ta kvalita jenom po kouskách, protože prostě tak dobrá kvalita ani třeba neexistuje, aby se opravdu ta kvalita rovnala 8 milionům korun za auto. Dává to smysl? Snad jo. Děkuju za sledování, pojďte se na ostatní videa z té série, pokud jste ještě neviděli, a uvidíme se u příštího videa nebo jakýho něco na kanále.